Takže teď uděláme rychlej check. Policie. Já možná bychom člověče mohli udělat policii v té industriální zóně, že jo? Jasně. Administrace? Ta je všude úplně v pohodě. Edukace? To nás jakoby nezajímá, protože to si stejně nevyřešíme asi long term, že jo? A jsme to jakoby ne teďko? Počkej, tady není žádná, jsou tady školy, jo. Pošta, ta je všude skvělá, kromě... Tady nefunguje pošta, proč tady nefunguje pošta? Jo, dáme k jámu poštu, ty vole, sem, to je úplně jedno. Tohle to je internet, že jo? To je pokrytý úplně všude. Tak, až mě zajímal healthcare. Jo, a tady teda koukám jakoby hrozně špatný, ty vole. Tak jo. Takže nápady. Začneme dělat policajtama třeba, jo. Tak, policie. Mají dva zatčený. A prostě patrolují a to je všechno, jo. Dobrý, víte nic? Počkej, tak já jako teda nevidím, jde žádný problém, ty vole. Tohle akorát teda značí to, že jakoby v rámci toho distriktu to tam je zase takový problém. A tady tohoto HQ, který je brutálně drahý, tak to snižuje kriminalitu v celém městě, že jako takovém. Jo, taky to má teda neskutečně drahý, ty vole, prostě ten upkeep. No, takže já prostě udělám policejní stanici a dáme jí třeba sem. Easy. A klidně rovno asi prostě vytáhneme, protože nás to nezajímá. A peněz máme aktuálně strašně moc, protože máme produkci těch kuřat. Výborně. Přemýšlel jsem na City Skyline, no teď teďko je hraju, ty vole. Tak, jo, mě tady koukám chybí požární stanice. Jo, a Firewatch Tower se používá třeba u těchto těch forest prostě lokací logicky. Výborně, takže to je. Progression. Firewatch Tower. Fire Station. To by čas jako možná mohlo fungovat, ty vole. Ne, tak prostě je to strašně jednoduchý. To město se jakoby rozrůstá, je prostě potřeba to mít jako nějaký podobný lokality. Dámy a pánové, máme Greystone. Jako začínáme postupně jako zvětšovat a eskalovat, ty jo. Jo, takže já můžu třeba tu věž dát jako dosad do toho lesa, jo, chápu to správně. Ne, nemůžu. Nemůžu, ale... Dáme jí třeba... Kde je ta farma? Tady? Jo. OK. Počkej, co se tady stalo teďka? No pedestrian access, takže tady musí být přechod, chápu to správně? Ne, to nefunguje. Počkej, kde je tady problém? To se jako teďko někde stalo to, že tady je no pedestrian access, jo? To je divný. Tuší kámo někdo? No to je v customer store, to je jasný. To je divný.
Tak já mám ten trafik, se koukám, se vážně nakonec trochu zlepšil, ty vole. Konečně. Možná to bude bug tohleto, tak mi to přijde divný, no. Jako teda hlavně doteďka, tam nebyl jako žádný problém, jo. Uvidíme. Těžko říct. Já to uložím a jedem. Když to pak prostě zboříme. Tak a teďko, co to ještě kámo bylo, ty vole? Fire and Rescue, to bych chtěl dát semka někam, že jo? Protože jsme taky zase na kraji mapy. To může je třeba klidně tady? Ano. A pak je tu, ještě jsme chtěli ty cajty. Jo, cajtiny jsou potřeba. Edukace. Takže. Máme veliký problém s tím, že nemáme dobře edukovaný lidi. Jak to můžeme v tomto městě vyřešit? Jo, tohle je akorát první studentů. Jo, takže to je, koukám, třeba ta elementary klinika, nebo ta elementary škola je prostě moc malá. Tak ji prostě zvětšíme. Easy. Tady to bude, koukám, stejný, že jo? Jo, tady je to, koukám, úplně stejný. Výborně. No, já teď jako zvažuju, jestli teda má smysl dělat univerzitu. College. Jo, takže nemá smysl, ale je to nutnost prostě. Doslova. Takže jdem na to. College. Univerzita a pak je technická, medikální a tak dále prostě. Jo. Ty vole, kámo, kam já bych jí do prdele chtěl dát, jako. V tomto městě. Možná, že bych dala tady do prdele nějaký tyhle ty baráky konečně a trochu to spojil, ale ty vole. No, tady si stejně stěžuju, že tady není, ty vole, že tady nemají zákazníky, takže to klidně asi uděláme. Je, či to tady krásně jezdíte autobusy, vidíte to. To je nádhera. Takže, količ. Aha. Jo, takže tam ta vlastně pain je v tom, že ono to žere neskutečně hodně místa a já to vlastně do toho města nemám kam teďko naspat. Zase. Jak to kam vypadá? Ono to má takový ten velký kampus, je to možný? No dáme ho prostě třeba sem ten kampus, no. No, jakože proč ne? Tak a teďko. Knihovna, takže to prostě vylepšuje ty vole úspěch těch, no, školáků. Říkám to doufám správně, že jo. Aha, počkej, to si nějak plně povedlo, ne tohle? Ne, je to správně. Tohle vážně funguje? Jako ten svah zatím je dobrý, no, to souhlasím. Že bych já udělal autobusovou linku, ještě potom okraje teda. Ha, chlapi, halo? Co se tady děje? Můžeme prosím jezdit normálně třeba tady? Jakože... Jaký je vytížení to těch linek? Já už tam koukám, konečně nějaký vytížení je. Petře, přemýšlej. Petře, máme količ, jo? Máme količ. Kde se já můžu podívat na to, jak jsou edukovaní? Tady.
Je to strašně špatný. Takhle, vy jste večete někdo z vás říkali, že prostě ty skyline fungují tak, že oni, tyhle ty červené zóny jsou úplně jedno. Že to funguje tak, že oni prostě postupně stejně se jakoby nechají edukovat, říkám to správně? Takže dávat jakoby semka, dávat třeba semka školu je úplná pičovina. I čas na metro, no já se toho kámo pořád strašně bojím. Jo, takže nemá to prostě smysl tím pádem, jo? Fajn. Já teda můžu takhle tady prostě maximálně udělat třeba druhou količ, ale spíš se zdá, že by to chtělo víc těch elementárních škol, jako jo. Když ty vole, tady je 12 žáků, to musí stačit, ne, do prdele. Jo, takže mělo by to třeba jakoby na tři elementary schools, myslím, mít třeba dvě high schools a jednu količ. Třeba. No a pak je teda univerzita. A ta je teda úplně jakoby jiný level, jo? Už to vidím. A ta má apky jako král. O, ta je krásná. Akorát ten je taky trochu hloupý, já to snad zvládnem. Jo, takže to je zase jakoby takový univerzitní kampus, tady můžeme udělat k tomu. Jo, a tohle je de facto další. A... Nebudeme to řešit chat, prosím vás, jo? Prostě nějak to funguje. Jo? Není to koukám úplně rovný, ale... Jako, it is what it is. No, a teda možná bychom mohli udělat ještě jakoby třeba méně vytížený elementary zkus. A tebe ta je byla třeba v takovýchhlech divných zónách, ta je prostě třeba na kraji. No, a může být tím pádem třeba klidně ještě jedna, která by byla třeba tady takhle úplně v análu. Ano, tady třeba. Yes. Ideální. Ne! Potřebujeme víc kuřat. Jsme v prdeli. Já ještě udělám autobus. A vypadá to, že je na jednu brutální poptávka po komerčních barácích, ty vole. Proč je tady tak strašně brutální poptávka po té komerci tady zrovna? To je fakt divný, ty vole. No, tak to dáme prostě semka, semka, semka. Tam byli nejvíc lidí. No to právě není pravda, ty vole. No člověče, možná, že je poptávka tady dole, akorát to prostě se baguje, ty vole. Aha, tady to je, už to vidím. Jo, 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 takže já tady prostě udělám nějakou komerční zónu. Už jsem tady dlouho totálně nerozbil ty vole tu lokalitu, že jo. Kruháč, spojíme to. Tak, a tady budou... Jo, aha. Tohle je dokonce koukám teď úplně nový způsob jako nějakých komerčních demandů, jo. EU style. Lidi se tě stěhují pryč ve velkým. Koukám. Co se kurva děje, ty vole? Co se děje? Co se děje? Ty vole, co se děje? Jo,
Jo, protože já jsem akorát zbořil ty baráky, které byly na té druhé straně, že jo? Jo. Takže všechno je v pohodě. Halo? Nám došla voda? Teď? Tak seš úplnej čurák. Teď se dostalo prostě, jako doslova teď prostě, jo? Kurva, kámo, ale už. Water treatment plant. Advanced water pumping station, prostě, jo, dobrý. Tak, jak to funguje? Takže tohleto je na purifikaci té vody, jak je to správně. A ta pumpa má, jaký to má output? Počkej. 100 000 kubíků. A tohle má, proč to má do prdele míň? Moment. Petře. Kurva, to zvládneš. Toto je pumpa, toto je vodní pumpa, jakože to pumpuje vodu, jo. Tady není žádný upgrade na tu pumpu? Toto je ono. Jo, toto má milion kubíků. To je 10x tolik. Aha, a taky to je 10x větší, ty vole. Tak, teďko pozastavím město. Teďko tohoto zbůrám. Jak se kámo tohleta píčovina přichytává? Obráceně. Kde to kámo napojil na druhou stranu třeba? On to je úplně jedno, kam já to dám, že jo? Takže já to můžu dát klidně třeba sem. Akorát to tam musím spojit, samozřejmě, že jo. Takže to je silnice. Na zdraví. Tak. Je to napojený? Jo. Mě třeba krát zaráží prostě to, že jste pořád všichni stěžují na ten unreliable coverage prostě, jo. Ale kámo, nám fakt dochází prachy, prostě potřebujeme nutně víc obyvatel, ale jakože fakt nutně. Tak já se tu ještě jedu podívat na ten healthcare a deathcare. Tak je to úplně v pohodě. Jo, takže já prostě potřebuju nemocnici postavit. Hele, přátelé, já jdu postavit nemocnici. Půjdeme do brutálního dluhu a budeme muset společně vymyslet, jak ho vyřešit. To zní jako třeba celkem dobrá challenge, ne? Dáme ji třeba sem, protože proč ne? A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. This is Second Moon Radio, classic for the modern age. Unlike most modern music, classical has always been penned by someone sitting in front of a sheet of blank paper. My to zvládneme. Proč tam? Protože tam bylo místo. Through a silent audio masterpiece. Ty vole. Here we sit, listening at full volume, and our souls are helipad, ty vole. But let us not tarry. On to the next round. Není lepší dát uprostřed města, abych měl každý přístup, ale já kámo jich doslova nemám kam dát, ty vole. We're getting reports about a traffic accident somewhere
in the city. Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until jako nápady, třeba semka, že bychom jí dali, jo. You already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe. And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more stores. Tohle je lepší, máte pravdu. To our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Java mate, or so my wife tells me. That's good for business and tak, good industry. For the community. Thanks, Jim. We'll be back. Industry, třeba. Tak, teďko já to pustím a teďko čete musíme fakt vymyslet, kam postavíme baráky, než spankrotujeme. Nápady? No, ty vole. Kdybychom to prostě tady protáhli tady dozadu? Máš tam zbytečně malý baráky? No, ale tak ona po nich je poptávka, chápeš? Můžu já tady udělat další rezidenční zónu, takhle? No já či dokonce tady budu asi muset, že jo? No ty vole. A jo, takže já to prostě takhle spojím, že jo? Zabrat si report s barákama. Ale všude je to zelený, jo. Všude je to zelený, jo. Přemýšlej, Petře, přemýšlej. Možná vedle těch farem, že bychom to naházeli takhle, to by klidně šlo, ne? No. Jako teď už tam ty farmy jsou, takže teď už je to vlastně úplně jedno, že jo? Ano, tady je prostě stejně jakoby plný, že jo? Imagine by to vedle karabína? No tak, když tam kámo pracuješ, ty vole, tak to zase v čilu, a tak jako řekl bych to úplně v pohodě. Jaké budou určitě horší věci, chápeš? Já to se jako kam strašně zlepšila ty vole edukovanost těch lidí. Já to jako kam vytíženost těch škol je dost malá pořád, takže to nějak musíme zvládnout. Zahostí to sídliště, sídliště čím? A to možná tady takhle třeba trochu naředím těma komerčníma barákama. Když já tady prostě udělám další takovouhle zónu, tak nesklabujeme třeba totálně doprava. Tohle to je co? Tohle to je klinika? Kdybych ji hodil takhle vedle a spojil to prostě. Jde to. No tak jdem. To zvládnem. Tohle prostě ho zvládnem. Chcete spojit? Kde je problém? Co kanceláře? Kanceláře jsou až po well-educated lidi a na to aktuálně nemám... Až tam parkoviště? No to já vím, tak prostě musím dát zbořit nejdřív, jo. No, což je teda fakt na píču a nevlastně zdělat, no. Ty vole, minus 500 tisíc, kámo. Teďka musíme to udělat vážně rychle, než ty vole totálně zkrachujeme.
Slope too steep. Jo. Jak je to možný, že to je takhle, ty vole? Moment. Pece zóny. Tak teďko je zase dementa po těch malých, po těch malých barásek, tu děláme teďko hnedka. OK. Tady lidi bydlet nechtějí, protože tady je samozřejmě hluk, že jo, tam jsou školáci a tak. Jo, a teď se tady koukám, tady postupně ty vole mění i ty baráky, kdy lidi bydlejí, jo. Tady je docela poptávka, takže semka můžeme dát třeba paneláky, tady, takhle. Tady dáme zpátky do parkoviště, kde je to parkoviště, Petře? Tak a stavíme. Jo, já jsem chtěl dělat to autobusovou linku okolo těch škol, že to jsem chtěl. Je tato využití, ale strašně špatný, kámo. Oh. Jako tam není to úplně jakoby žádný zázrak. Jasně, až to vidím. Takže tady je prostě problém v tom, že tady je strašně jakoby velký sklon. A teď už tam najednou není, jo. To je divný. Kde se kámo stala chyba, ty vole? No, nevím, ale funguje to. Můžete si žít na MHD? To už jsem dávno udělal. Jakoby MHD u mě je for free. Hashtag fialová drahota. Chápeš? No. No, tady člověče možná asi ani kurháč být nemusí, ale ta začíná to být fakt strašný problém tohle, jak to je takový u sebe. Tak, pojďme se podívat na to, jaká je tu aktuální doprava. Je to úplně v čilu. Vím, že to tak nevypadá, ale je to úplně v čilu. Jako ano, oproti tomu, co to bylo předtím, tak je to úplně v pohodě. No a já tady koukám, zatím asi spojím tady tyhle těch pár věcí, protože tato zóna je hrozně nabitá. A... co se tady stalo s tím kruháčem? Už taky pátím dobrou, to už je tak strašně moc hodin, ty vole, že jde už všichni spát dneska. Mhm. Tak, ano. No, tohle je kámo hrozně efektivní. Já to udělám radši rovně. To je právě, že ještě možná půjdu dneska tyhle hrát tu Forzu takhle pozdě večer. No, tady to vlastně, také to tady můžeme vážně klidně jako napojit ještě všechno. Jako je to vlastně úplně jedno, že jo. Yes. Mhm. Tak a tohle je ta industriální zóna šílená. Takže. Ano, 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 ano. Ano, ano. Ano, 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 ano. Yes. Výborně. Chemical plant. To je... no to je chemička prostě, že jo. Výborně. Ty bláho. Efficiency plus 1%. Kompletně celého průmyslu, jo. Ty bláho.
Takže já tam musím tady stejně koukám celý nějak strašně spojit, ty vole. Kde pak je? Ta je krásná. Vidíte, čete, jak je krásná. Ty vole. Industrie průmysl? No jasně, tady jsou kam vlastně samý továrny. Toto je taková jako zajímavá lokace, chápeš? Teď už se jdu na krásu, už prostě potřebujeme ty vole tady, abychom se semka dostali. Máme strašně ty vole, strašně velký deficit. Potřebujeme velký, potřebujeme fakt jako instantně peníze. Výborně. Ty píče, tady je sivý tohle. Teď je sivý. Teď je sivý. Nějaký nápady? Zdiš daně? No to se mi právě moc jako dělat nechce, no. Na 12 prostě. OK. Tohle by asi šlo. Ale pořád to je strašně málo, ty vole. Ale čete, OK, mám to. Jdem vyrábět mrkve. Jakým způsobem fungují ty mrkvový, nebo co to je, vegetable farmy? To se dá dělat zase akorát v takových těch, v těchto těch zónách, jo? Jo, takže to funguje vlastně stejně jako pšenice, akorát ty chceš teda úplně ideálně vyrábět jako všechno. No, vypadá to, že tady máme vyděláno spoustu. Takže jdeme teď prostě aktuálně po té agrikultuře. Agri, haha. Extrémně vtipný chat. Tak a teda uděláme jednu tady. Jak moc bude drahý tady tohleto prostě spojit? 1, 2, 3, 4. No ty bláho. Recent spikes in demand have led to temporary local shortages in the city's fresh water supply. The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand. This has been a local public service announcement. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. Second Moon Radio with your host J. Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance. Já jsem vážně koupil ty špatný tajly. Já se fakt doma poseru snad z tohohle toho. Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat. There's no sinking this boat, Glenda. We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city. Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. Tohle nemůže být tak těžký prostě. You already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe. Tak, jedna. Druhá strana. Ano. Ano, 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 ano. Yes, let's go. Dokázal jsem to. Jo, takže když začneš těžit robu, tak tě zaberou amíci a hra končí, jo? To zní docela čověče realisticky, jako ta hra najednou.
Jo, takže ty to můžete tak klidně postavit jakoby na míň orný půdě, akorát ta farba pak není tak efektivní třeba, vidím to správně. No, to asi teďko ještě nezjistím, že jo. 46 tun. 46 tun. Dá se, je ještě potřeba stavit něco v těchto těch zónách, nebo ne? Protože pokud ne, tak já tam prostě jako dotáhnu ty vole tudle. A fuck everything, jako jo. Protože to je teda výdělečný jako blázen tudle. Jedna. Já se takhle nejdřív rozdělím. Tady dva. Jo, jasně, už to vidím. Tam může také třeba tři. No a to by asi mohlo stačit, ty jo. Podívej se na ložiska ropy, jestli jsou někde poblíž, to poznám jak. Kámo! Dámy a pánové, ruším baráky. Je na čase demokraticky zabrat půdu. Já jenom tady postavím ty farmy, když už jsem to jako udělal a dneska ještě ty vole se na to podíváme. Ježišmarja. Tak, máme to? Kdo se ptal na tvůj názor? Ahoj, někde jsem viděl, že se lidi byli schopni překlopit do profitabilního města tím, že postavili hodně větrných elektráren a vyváželi energii. Ano. Zkusíš to? To se prej dělalo v jedničkách, já jsem se to vykašlal, protože jsem neměl kam dát. Ale vím o tom. Nejsi první, kdyby tohoto píše. A prostě jsme to zkoušeli během celá prvního dne a prostě to není jako, teďko to není ideální. Ale já to zvládnu i bez toho. No, teďko mám tady třeba nekonečně farem, že jo, takže. Ne, tak já vám sválně udělám tady na tý méně orný půdě, co to udělá, čeveče, to je zajímavé. Takhle jako pro představu třeba, jo. Tak, výborně. Jo, takže my takhle produkujeme najednou 530 tun a máme lehčí přebytek. OK, peníze. OK, tohle není ideální. Ta je bagla? Jo, zase to napíču, tohle je dobrý. Ach jo. Jo. Postavím ti to ještě jednou. Jděte mi chvilku. Je to ta člověče divný, tohle ten bug už mám jakoby fakt třeba postý a já mám takový blbý pocit, že to možná bude člověče blbou mapou, jo. Ale kdo ví. Tak a teď mi někdo z vás posledná, řekněte, jak to funguje s tou ropou. Těžení ropy tak jakoby hodně znečišťuje okolí? Aha, do prdele, kámo. To snad ne. Do píči. Jo, takže já to prostě musím doslova dát někam jako třeba takhle. To je zase buglý, vidím to správně? A dost už. Teď už ne. Počkej, tak to kámo teda funguje tohleto? Tohle je ropný vrt? Já vlastně nechápu, jak to funguje, čověče. Jo, takže de facto tohleto je surovina, kterou ty prostě vytížíš jednou a tím to skončí, jo. Což je docela, no takže jako v reálu, ano. Jo, to není jakoby žádná novinka, že jo.
Ale člověče, já to asi úplně odkloním od těch baráků, protože ty civilisti budou řvát jako kráva, že jo? Takže když já to odkloním takhle moc prostě... No car access, jak to? Bottleneck has formed. Ne. Ne. Resolving a bottleneck. Postav transformátor, napoj. Kde, jak, proč? Bottleneck. Máme hrozně veliký export. Počkat, já nevidím, kde je problém. Tady je problém, jo. Ale... Počkat, kde je problém? Jakože ten transformátor je přetížený, jo. Jo, jasně, protože já jsem byl Počkej, moment. Transformátor ta transformuje tu elektrickou energii, ale kterou, to je divný, kterou bychom měli my jenom importovat, ne? Teď se teda bavíme o jakýkoliv energii, jo? Stanice, turbína... Kabel má nějaký objem pro převod a teď převádíš víc. Jo, takže třeba, takže jediná cesta, tak je třeba postavit jakoby druhý transformátor na druhé straně toho města. Který bude víc k tomuhle vedení, jo, chápu to správně. 80 MW kapacita a my teďka máme 80 MW spotřebu. Jo. Dáme ho teda úplně ideálně třeba jako sem. Yes, hotovo. Výborně. Toto by mělo být v pohodě, doufám. Tak já mám je strašně baví, jakoby jedna věc, jak je to, jak ta hra tě vždycky, jakoby neustále někde něco... Proč je tady taková zácpa zas do píči? Tady byly farmy. Do prdele, kunda! Skurvená doprava, ale už prostě. Bože. Žádný přechody. To zvládnem. Nový zóny, noví lidi. Kdo by to byl, kámo, očekával? Ano. Moment, já tady, tak tady rovnou spojím. Čete? Jak se tohle stalo, ty vole? Jako, ok, tak tohle je hustý. Stop. Tohle mi klidně můžete i klipnout. To je sama masakr teda. Tak, ještě jednou. Já to třeba asi nemůžu dát na ten kruháč už teďko, že? Takže já to asi můžu takhle krát spojit. Te, to byla cyklostezka, aha. No a já tady třeba musím zlepšit tu dopravu, ty vole, protože to je vážně špatný, ale jo, teď už to je, koukám, výrazně lepší. No prostě teď teda klasicky se stalo to, že jsem nastěhoval spousta lidí a najednou je tady problém.
A ta je kámo, ta highway je ty vole zacpaná do prdele. Dá se tak to. Toto je normálně jak ty vole v OBS na mělník. Dá se s tímhle tím něco udělat? Ty krása, to je pěkně vajzl, tady jsou ty farmy, že jo? Jo, já z toho můžu udělat jednosměrný sjezd. Že bych tím pádem, že bych tím pádem vlastně přidělal... Moment, co se tady do prdele děje s těma silnicema? Udělej odbočovací pruh a nech to jinak rovně. Všichni odbočují vpravo, udělím tam zkratku? Nechápu. Jakže bych to udělal takhle, prostě doslova. No. A tohle to je teda doslova jako jednosměrka. S tím, že... No, ono to je asi vážně úplně jakoby jedno tohle. A advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. Kámo, to mě vzdávám. Počkej, nám docházejí prachy. To prdele. Čet, ta ropa. Kde je ta ropa? Tady. Moment. Ropa. Jo, no car access. Tak. Dead end. Počkej, jak dead end? Ale teď normálně... Já jsem postavil jednosměrku, je to možný? Ježiš, já jsem úplný čurák. To Petře, kurva. Dobrý, v pohodě. Easy business, tak. Switch. Takže to je problém voda, že jo? Ty meč, ty to tak rozumíš. Máš místo mozku zpívat mozku. A chyba kdo vol. Problém je ten kruháč, hodně lidí chce rovně, udělej tam ještě třeba most, nebo podjezd. Moment, to se musím zorientovat. Teďka myslíš, kde konkrétně tady myslíš, jo? Jaký kruháč myslíš teďko? Čete, o čem to poslední jako zázvor mluví? Který kruháč? Tento ten kruháč je problém. Vážně? No ale počkat, tady musí být ten kruháč, že jo? Tady máš malou dopravu odsud, to je jakoby jedna věc, jo? Pak je tady nájezd z toho mostu. A pak je tady jakoby teďko tenhle ten sestry, takhle můžeme přerušit, že jo? Tady. Já teďko nechápu jakoby point, udělej navíc jednosměrku? No ale kde by měla být? Podle vás. No a když já teda zbůrám tohle, no tohle tady vlastně nemusí vůbec být, člověče, že jo? Já už to kámo mám, já z toho můžu udělat, já bych z toho mohl udělat normálně jednosměrku z tohohle toho, že jo? Když já udělám z tohohle toho jednosměrku,
Tak to je sjezd 1 a tady je vlastně sjezd 2. Taky nefunguje, sakra. No takhle, tohleto stejně prostě můžeme zbourat, že jo? Ne, to je taky vlastně blbost, hejzlo. Na tvůj názor! Problém většinou není tam, kde ta zácpa je, ale kde ta zácpa končí, tam to musíš rozvolnit. Jseš, kámo, extrémně chytrý, já ti gratuluju, ale prostě... Já nevím, co s tím mám dělat. Přemýšlím. Ale já z toho jdu teďka udělat jednu směrku na test. A fakt mě zajímá, co to udělá s tu dopravou teďko. Tak. Co se tady zase do prdele stalo s tou silnicí? Proč je to, kámo, tak strašně dojebaný tohle? Já mám špatný směr? Jo. Aha, jak ji můžu otočit? Tu silnici? A do hajzlu. Pravím? Ne, to právě že nejde, čověče. Ne. Ani pravej, ani levej nejde. Jo, takže takovýhle potahem se to dělá. Jo, výborně. Tak, teď to pustím. No, teďko je z toho úplně normální prostě jakoby nájezd z dálnice, že jo. Nic novýho. Tak, a teďko prosím vás jdeme řešit tyhle ten switch, jo. Tohle je fakt problém. Máme velikou výpust. Teď jsem se chtěl člověče ty vole vzpomněl na jednu věc. Do prdele, kámo, to si děláš piču. Ježiš, to je v tak masivní kundě tohle, ale. Ok, to nějak vymyslím, později to vymyslím. Switch. To je tady. Jo, takže to je 100 000 kubíků za měsíc a to je prostě teďko málo. Existuje něco, co to zvětší? Purifikace? Ne, taky ne. To je voda, že jo? Jo, tohleto je 300 000 kubíků vody, kubíků něčeho. Já to tam musím dát, koukám jakoby o trochu dál, ty vole. Proč se nechce přichytit, halo? No, to nejde? Ty vole, vřeš tu ropu a já ji teďko, kámo, řeším právě. Počkat, já to asi nechápu, tohle to je tak něco úplně jinýho? To je jako filtrační systém tohle. Jo, já to chápu, takže tohleto je de facto jakoby ta základní pumpa a tohleto je ta pumpa, která je nad tím. Ale ona je nějak, proč je to tady na souši, tahle ta věc? To je divný. Já se tomu takhle tyhle odtáhnu cestu. Dejte mi chvíli. Ne, takhle. Ne, taky nejde, kámo. Ne. Já jsem se prostě doma nemohl vybrat víc vytížený místo než tohle, že jo?
Můžu to dát někam úplně do prdele? Třeba... Počkej, když to má být na souši, tak to může být tady třeba? We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website. Kámo, to je hrozná blbost, ne toto? To je divný. This has been a local public service announcement. Local authorities are urging the public to conserve water and reduce the burden on the city during this water shortage. Consider installing a low flush toilet. Cut back on water in the lawn. Jo, takže koukám, že je to vlastně asi úplně, že to funguje všude, jo. This has been a local public service announcement. Water trade availability switch treatment export. Another letter from our erstwhile listeners. What's up, honey? Me and my sister love you. Oh, that's nice. Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days ain't. Ty krávo. Yes, lineage traced back to the great Haydn himself. Let's see here. To je v prdeli. Oh, yeah. Soul. Ježiš, to je tak v hajzlu toto všechno. Delicious. My sisters say whoever you got playing the keys got more funk in his pinky. Moment. But I told her that ain't funk. That's classical. Yes, indeed. That must be most exacerbating. Mm. Classical music has been known since the time of the early explorers. Ale čete, ztrácíme peníze. Musím řešit tohleto. Takže. Is for the lay person. Now, jak funguje tohle? Já se podívám teď do ekonomiky. Industry. Tak Petře, a produkce. 0,9 tuny za měsíc. Jo, já tady teď taky, že to vidím vůbec nicečko, jo. Takže to je prostě doslova akorát oblast těžení. Jo, aha, to je až takhle jakoby brutální. Aha. Tady. Jeden bod. Tak to bude se kámo říká efektivita, to bude. Tak to by mohlo stačit, ne? Prosím tě, integrály, mrdámky na integrály potřebuju ropu. Akorát ty baráky budou se stát spokojení, co? Poluce. A poluce. A poluce. A poluce. Jo, všechno je v pohodě, kromě teda samozřejmě tam na té lokality, ta je úplně jako beztracná. Tak, produkce. Tak. Produkujeme extrémně hodně oleje teďko. To je naprosto v pořádku. A teďko teda, jak teďko vyřešit ten debilní jakoby deficit, co aktuálně máme. Reálně. Lidi se stěžují na high taxes, tak já mi prostě tady stáhnu třeba o 1%, jo. A prostě dotáhneme sem víc lidí. Máš málo pšenice, já už teď začínám mít spíš problém v tom, že máme strašně moc ty vole jakoby všeho aktuálně. No teď kámo, to je tady jak svině. Komunikace, edukace, policie, všechno v pohodě. Všechno funguje, no. Ale tady to zpracování té bavlny, nebo co to je, tak to můžeme dát kamkoliv, jo. Jo, takže to je taky fertile, aha. Takže nemůžeme zase, do prdele, kámo.
Takže já tady prostě můžu maximálně, když už tak využít jakoby tady tohohle toho voleje. Že to je prostě v lokalitě, kde to udělat, můžete to udělat třeba takhle, no. Blá. Tato by měla být asi jako úplně jedno, ne? Já můžu takhle teda zkusit udělat třeba to, že bych takhle vytáhnul ty okrajní pytle. Takhle ty okrajní místa, že jo? A tato bude koukám fungovat úplně stejně. Skvělý. Máme to. Tak, teďko tam musíme produkovat neskutečné množství oleje. Abychom dokázali něco udělat s tím budgetem. A předpokládám, že čete orečka a tyhle ty věci, tak to se dělá akorát v lokalitách, kde to jako jde udělat, že jo. A jak já poznám ty vole orečka, prosím? Není náhodou modrá voda? Tato ta modrá jakoby na ore farming, jo. Jo, takže coal mining a ore mining, jakoby obojí dvojí může být na tom stejném místě, jo. Jo, skvělý, to jsem potřeboval vědět. No, takže jdeme, kámo, jdeme to hnedka vyřešit, dokud to půjde, ty vole, ještě. A máte ta opravdu strašně daleko ode mě teďko. Je to... Ty vole. Prostě mu tady tohle ty všechny tajly. A to je moje poslední investice, než úplně zkrachujeme. Tak, mega silnice. Ahoj Lex, děkuji. Tak a jedem. Vždycky to je zprava, jo? Takže to je takhle, takhle. Jedna. Máš byl teď dosáhný? Já, kámo, se to učím a teďko poprvé dělám farmy, takže v tom mám samozřejmě strašný bordel. Ale to ta čoče vážně strašně daleko od sebe, tyjo. Takže můžu to stáhnout, prostě dostat takhle třeba k sobě? Můžu, že jo. My tady teďko hlavně máme prostě problém s tím, že já potřebuji teďko fakt jako instantně vydělat prachy, jinak jsem v prdeli. To je jako reálně hlavní problém, který tu je teďko. No, takže to je ore, ore, oil a teďko teda chceme třeba koule, jo? To bude asi tvé docela problematický. Takže to může být takhle od toho. Tady. Je poptávka po bydlení, koukám, no. Budu muset člověk ještě chvíli počkat. Jak overlapping items? Není tam nic overlapping do hajzlu. Znova. No. Výborně. Pojď vole. Proč to kámo nejde? Overlapping items, kde? Haha.
Tady je nějaký overlap, co to je? What the fuck, chat? What the hell? Vykopávky, může je zbořit? No dokonce já se chtěl, že i musím, že jo? Pozdě. Už nejsou. Archeologie minus, ano. Jako hele, doba je zlá, čete. Ano, tak to hold je. Ty krása, to je snad ta největší farba, co jsem kdy postavil. Ty vole. Ještě? Jo, máme to. Tak to je celá masakra tohleto. Tak a tady byla ještě takhle jedna. A to takhle prostě neefektivně stáhneme k tomu. Opět odsud třeba, že jo? OK. Vydělá tě víc, když máš víc menších farem než jednu velkou u sebe? Ale já se tím tam nejsem moc jistý, a protože mi přijde, že to bude o to pokrýt to území. Jako, tak to nerozporuji, jenom jako mi přijde, že je prostě podle mě lepší pokrýt to území, než to dělat jinak, jo. Ale OK, povedlo se. Tak a teďko ekonomika. Výborně, vydělali jsme dost peněz. Už jsme skoro v plusu. Jo, máme 13 tun ty vole uhlí. Výborně. Už se kamo těžíme, až přijde EU a bude po nás jít emisní povolenky, ty vole. Tímhle tím tempem. Tohle je co? Ještě? Kamení. Jo, to je doslova kamení a to je úplně kdekoliv udělat, jo. Úplně kdekoliv, aha. No tak to je úplně ideální, tak to prostě udělám tady, že jo. Když můžu. Když už tady mám takovýhle prostě ty vole jakoby velký prostor na to, tak to udělám. Ale čete, vy jste hráli jedničku, jaká byla ta nejlepší cesta, jak si jednoduše vydělat prachy? To byla ta Windfall taxa prostě, jo? Jakože ty větrný elektrárny to byly, předtím. Půjčka? Jo, tak to mi třeba vůbec ani nenapadlo, jakože docela prostě si půjčit prachy a z toho jet, jo? Lol. To tam moc realistický není, no. Tak, tady. No, třeba takhle prostě, to je fakt je to úplně jedno. Teďko nejde o to udělat jako efektivně, ale prostě udělat to. No a tady bude ta poslední třeba. Na druhé straně takhle hezky. Výborně. To mě jak zajímá, jestli ten kámen jakoby je nějak... Aha, já jsem to koukal možná trochu přehnal s tím koulem, ty vole, ale to vůbec nevadí. Advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Okay. Please exercise caution if you must drive and try to stay off. Jako je příjemný po nějaký době mít konečně v něčem přebytek, a ne ty vole jako minus, jo. Local public service announcement. Second Moon Radio with your host J. Thomas Hornbuckle. To bylo cool, takže možná jsem kažka dáme to ore. This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour. Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast. It's worth slowing down. Mm-hmm. And if you can, plan your trip outside the rush.
Ideálně, no. Wait an hour in traffic than to have to start thinking about everything all the time. Besides, if I did that, I'd never get anywhere. We're live and we're getting reports about a traffic accident. Tak. Minus 100 tisíc. Minus 100 tisíc, jsme v pohodě. Měli bychom, čete, být v pohodě. Máme 20 tisíc diváků. Obyvatel, ale to je úplně jedno, jo? Jako, ono to vlastně je zhruba stejný. Takže za mě v pohodě a teďko... Ne! Ne. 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 Do prdele, kámo, já se poseru. To se stalo kdy tohle? Z čeho to kurva jde? No i zase vám to je člověče asi úplně jedno, ne? To je tady doslova jenom těch pár baráků, že jo? No, to je prostě ta skurvená poluce, to je pořád dokola s ní. Jo, minus 50 tisíc. Výborně, jako teď jsme teda koukám srovnali ten budget úplně perfektně, takže teď vlastně jediný problém, který tady pořád je. Ale čete, je to zvláštní, ale doprava se vyřešila normálně. Tady teda to koukám docela pořád stojí, ale to je jediné místo. Mazec. Děkuju, prdome. Vítej u nás, kámo. No, tak se to bude člověče ještě asi zase hodně changeovat, to je dobrý point, no. Jak já tady vlastně můžu klidně ty vole udělat ještě nějaký zase továrny, že jo, jako když jsme tady u toho. Jako vlastně, jestli to kamení může být vážně úplně kdykoliv, tak to je ta fakt farba na prach je jako strašně jednoduchá, ty vole, jo. Děkuji, jak se to je? Ground Earth. Děkuji. Co pak to je, kámo, Ground Earth za building? Jo, takže generuješ o 10% víc kamení. To je neskutečný. A ještě ty vole máš jakoby prostě banger k tomu. No tak je, let's go, ty vole. Kam to hodíme? Dáme to třeba. OK, nádhera. Minus 150 tisíc, což to taky dlouho nebylo, ty vole. Jo, a teďka si udělej nákladní vlaky. Kámo, ty vole, ale jakoby dělá to vlaky, na to už dneska asi mám kapacitu. Jako, jak bych to chtěl jako udělat? Já bych prostě musel teda udělat doslova jakoby železnici okolo celého města. Která by třeba svážela tady tohleto, jo, to zboží. Například. Jako zní to samozřejmě úžasně, jo, jakoby otázka, jak bychom to zvládli. Já tady to ještě možná se budu chvilku hrát s kamením. Tady to vychází? Jo, vychází. OK. Industriálně se to na tebe generál víc poluce. Jo, že možná to bude prostě, že to bude zase prostě problém do budoucna. No a já tady člověče ještě vytáhnu to orečko, když jsme takhle u toho. Ano. Pač. A tady bude poslední.
Když je to modrý, tak to využijem. Tak jedné trochu protáhnu tu silnici. Takže ano, výborně, a jdem. Nádhera. Přátelé, tohle je kapitalismus in its finest. Zničená země. Ahoj Čeky, můžeš mi prosím vysvětlit, proč mě všude pomlouváš? Včera jsem zaslechl, že si o mě říkal, že se sprchuju v pantoflích. Přitom sám chodíš do sprchy v plavecký čepici. Máš tělo jak meč, tak si nevyskakuj. Teď si mi to, Honzo, říkal si, že to tak skutečně prý je. Neleži. No a teďka to dáčete industry, ty vole. Jako vidím, že je opět zase brutální poptávka po tomhle. No, takže já to tady prostě takhle zvětším. No a jdeme využívat ty plochy, které do teďka nebyly použitý, no. Hlavně. Což je teda i tady, že jo. Jo, taky. Jo, jako to já chápu správně, že vlastně jak jsem začal jako najednou těžit strašně moc ty vole všeho, tak teď se najednou rozjel průmysl, že jo. To je sranda, ty vole. Všechno kámo ze vším, no. A takhle najednou dement po těch barácích, ale kam bychom tak dopadle chtěli dát třeba. Kde je kámo ta poluce zase? To je tady. To dělá pořád ta vypíčená industriální zóna prostě, jo. Ach jo. Je měnit světle tmavou za tmavé zelenou zónu, ale po jiný poptávka, no teď už po jiný poptávka je, no, ale já přemýšlím, kde to udělat, ty jo. Nějaký nápady, kam dát ty baráky, chat. Ty vole. Teďka potřebuješ udělat sídliště pro pracovníky, no, právě, no. Jako takhle, tady byl vždycky problém s tou polucí, proto jsou ty baráky, proto byly ty baráky o trochu dál. Když to zkusím teďka prostě znova a dáme tady nějaký ty vole high density buildings prostě, pro takový ty vole opravdu jako dílní kus. Co to udělá? To jsem zvědavej, ty vole. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. Moment. You're listening. Prosím, děkuji. Tak. Jo, takže o to zase takový zájem, takže prostě z toho uděláme normálně mixed housing. Počkej, já jsem mluvil, co to je mixed housing? Tohle jsou normálně velký baráky, tohle to jsou řadovky, tohle to jsou apartmenty, a co je tohleto? Jo, takže to jsou komerční baráky s bytama nahoře. Jo, tak o to teda teďko není aktuálně zájem prostě. Takže to přeha... Jo, už se to staví. No a krátce se budu kámo strašně stěžovat na ten praškenej hluk, co tady bude, ty vole. Podle mě. To jenom přijde, jako.
No, a možná, že bychom mohli tady v těchto zónách si udělat nějaký normální baráky. Ano. Já to čete chápu, no, moje využití prostoru je strašný, ale... Na to se zvyknete, no. Chtěl bych kámo to industry zónu prostě protáhnul někam sem. Mám poslední tři tajly, ty vole. Jo, já to vlastně člověče můžu člověče udělat, že jo? Jo, můžu to kámo udělat. Jako tady prostě stejně, to znečištění je tak ohromný, že už je to úplně jedno, že jo? No, takže ano. O, malé město. Děkuji. Děkuji. Děkuji, konečně. Už jsme se táče docela brutálně zvětšili, jako jo. Mhm. A jdem. Tak. Zase Petře použijí Road School Mode Grid Mod. A počkej. To je tohle? Road School? Kde? Kde je jaký tool, vole? První řádek? Počkej, a k čemu to je? Jakože ti to, jakože... Ha, to je zajímavý. Jakože tohle je prostě efektivnější, jo? Já budu správně. Uděláš tím grid silnic? No, asi tě nechápu, co se mám tě představit, ty vole. Když tady jako tady zkusím vzít konečně tady tyhle ty lokality, které jsou tak strašně jako chtěný. A vezmu tohle a zkusím to ty vole jakoby protáhnout, tak co to udělá? Počkat. Jo, tak teď jsem teda nepochopil, co se stalo, ale jako nějak to asi zafungovalo. OK. Dobře. Kámo, ta poptávka je strašně brutální, ty vole. Co kámo, co má ty školy? Jo, školy začíná být celkem přetížený, ty bláha. No, začínají, čoče, tak to je skvělý vidět. Takže ještě to dám. Klik, klik. Neuvěřitelný, kámo. Aha. Tak to se třeba člověče mohlo vidět, třeba před 4 streamy taková věc existuje. OK, jakože smůla, ale děkuju. Co kámo uděláme s těma frérama, kteří si stěžují, že tady bezky nemají customers, ty vole. Jsem stěžovat pořád. Já prostě sem kam mrdnu nějaký paneláky a fuck off. Počkat, kde to je? Ne signature, tady. Medium density, mixed, low rent. Ano, low rent housing. High density, jest to je ono. Tady, ano.
Když teda člověče, to možná byl fakt blbý nápad, protože tam bude strašně brutální znečištění a bordel a všechno. No takže vlastně člověče jako v Praze, no. Jako vlastně jakoby nic novýho, že jo, kdybychom se teď jakoby seriózně o tom bavili, no. Tak už jsme konečně v plusu, ty vole. Konečně. To by mě člověče vážně zajímalo, jaký je tady teďko tady příjem z toho, vidím já někde příjem z toho exportu? Upkeep, government, service trade, tohle to je ono? Šťastný Halloween i tobě. Můžeme jich hra. Zajímavý. Jo, tohle je pak produkce těch jednotových věcí, jo. IKEA. Je to příjem z exportu, pokud se dodaní rozbal se to? Dodaní. No jasně, ale tak tohle to už je jakoby přímo z výroby jako takový. Že jo. Jo, takže jasně, takže já uvidím vždycky akorát tu. Já vždycky uvidím akorát příjmy z těch hotových věcí jako takových a ne z těch výrobních věcí. Protože ty výrobní věci se neprodávají, ty se používají na výrobu těch konkrétních věcí, jo, chápu. Proč tady ten kruháč není sakra spojený? Tohle je nějaká, koukám, jako asi hrozná chyba, ty vole, která měla být hotová už dávno. A nevadí. Kde jsou kamo ty paneláky, které jsem tady stavěl? Proč je nevidím? Neměli tady náhodou i paneláky? Oni je nechtějí? Jo, oni je koukám fakt nechtějí, ty vole. Skyscrapers. Já chci tady skyscrapers. To chci. The forest is on fire. Ne. Kde? Jo, to je bůračka. Kde hoří? Do prdele. No jako... To doufám zvládnou, ne? To prostě musí zvládnout, ano. Jo, tady večerče možná jak čtvrtá možná mohly být. Prostě to hoří XD, ano. Já jsem tady říkal tady právě jakoby nějakou ohromnou ty vole jakoby požárovou lokalitu, ne? Tak to je v pohodě, jo, ale sakra. Něhodu už tady máme a tohle je prostě když tak prvý student. Ano. Tak a já teďka kámo přemýšlím, co bychom tak ještě mohli jakoby v rámci možností dneska udělat, ty bláho. Yes. Koukáš, oky tady ještě mají tady problémy s těma parkama, dejte mi chvíli. Psí park. Může být. Park Maintenance Depot, tohle to je jakože prostě nějaká velká garáž, jo. Campfire, Dog Park, Plaza Park. To je ta hodně velká placa tohleto, moment.
Dobrý, a já tako tady udělám prostě pěší zónu. Takhle z toho kruháče. A park. Yes, máme to. Výborně, tak to je ideální. Jdu správně se domala. Bude už je 11 večera, ještě budu hraju Cities, jo. Aha. To je běžší zóna, je to běžší zóna. A je krásná. Ne, vážně to je běžší zóna. Víte, kde tam auta? Advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution. To je kam zajímavý problém to bylo. Stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. Můžeme takhle semka jakoby třeba naházet stromy? Najde to. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated tastes. Don't touch that dial. Jo, takže co jsem tady udělal špatně, ty vole. We're live, and we're getting reports about a traffic accident. Zajímavý. Petře, přemýšlej. Zajímavý, ty vole. Tak jestli ti prostě člověče možná něco pojebalo v tom, že já jsem to napojil na ten kruháč, ty jo. Když to prostě jako zbůrá, tu pěší zónu. Jo, tak já prostě můžu napojit třeba jinak. Jak já mám strašně vtipně, jak s těma pěšíma zónama vždycky strašný problém, ale jakože neustále, jo. Ach, bože moje. Nějaké nápady? Jako, asi jsem dneska už úplnej dement, jo, ale prostě. Tohle je začátek. Jo, já to koukám člověče, asi úplně jako nedám tohleto, že jo. Dobrý, takže prostě nebude pěší zóna, protože to je prostě moc složitý na mě. A bude normální zóna XD. Ano. Vezmeme park dáme blíž. Říkám, park dáme blíž. Jo. Už to funguje? Doufám. A výborně. Nádhera, miluju Poluci. Dámy a pánové, vždycky jsem chtěl být majitel nešťastného města, kde je skurvená Poluce a debilní inflace. Ach jo. Jako je to lehčí problém, no. To jsou Košice, ne. Zatím se tady neprodávají drogy. Tolik. A ty vole, co s tímhle tějím, no. Já se teďko katnu s tím, že já se chci ještě podívat na jednu věc. A to byly ty naše tramvajové linky. A puslinky. A teda koukám, jsou velmi úspěšný. A ta kámo, ta tramvaj je nepoužitelná, ty vole. 1%. OK. Já tak za to dneska katnu. Dneska jsme toho teda koukám udělali, ty vole, jakoby hrozně moc. A já půjdu teďko to savenout s tím, že pokud bude ještě z tohoto toho nějaký stream, tak by to chtělo během příštího streamu udělat ten vlak okolo toho města, no.